Jest piosenka na Tejato de Lam. Existuje jedna písnička, na kterou jsem zapomněl. Na kterou jsem zapomněl, kterou jsem napsal taky už je to dřív a myslím, že tady jsem ji taky nikdy nehrál, ale možná, že vy věrní si vzpomenete. Ale já bych řekl, že jsem ji to nehrál. A tak jsme to tak nějak, když jsme vymýšleli, co všechno bychom mohli hrát, tak já jsem se podíval na svůj Dropbox a tam jsem ji našel a říkal jsem si, a jo, tak jsme si ji jednou zkusili, jednou zahráli, teď to bude po třetí teda tím pádem. Že cestovat v čase možné je, mi dokázal zprávě. Že něco stojí, pak to zahřeje, a pak to zase zmizí v trávě. Že řídíme se pořád čímsi, jako sinusoidou. Že vrabci vzlítnou z dřímsi, a na jaře zas dojdou. Každý úterý ti dávaj ordinaci, to ti nevyvracím. A mě už nebolí, že jsem ti pro legraci marnou práci neproplácím. Že cestovat v čase možné je, jsem zjistil a jsem vděčnej. Že tenhle vlak má pevný koleje a je moc nebezpečný. Vystoupil jsem jednou provždy a už jedu vinným. Všechny ty křivdy, co ti prošly, už míří mezi stíny. A každý úterý ti dávají ordinaci, to ti nevyvracím. A mě už nebolí, že jsem ti pro legraci marnou práci neproplácím.